Vláďo, teď nejsi moderátor Barev života, teď jsi herec. Ano. Jak dlouho tady v divadle ABC už působíš? No, začal jsem 6. sezónu teď. A to není jenom ABC, to je i divadlo Rokoko, protože to je součást městských divadel pražských. Do toho patří tahle dvě divadla. Já jsem kdysi v Rokoku byl v angažmá 2 roky už dřív, ale souvisle v tomto angažmá jsem teda už 6. sezónu. Kdo tě vlastně přivedl k herectví? Tak já nevím, to tak nějak samo od sebe asi vyplynulo, protože táta byl herec, máma vlastně byla teda hlasatelka, to znamená, že jsem se v tom prostředí víceméně pohyboval už od malička, buď teda v rozhlase, nebo potom v televizi, kam jsem chodil samozřejmě za mámou, nebo do divadla Jiřího Volkra, v kterým byl teda můj otec, to je dneska divadlo v Dlouhé, tam mě lepili jako malýmu klukovi fousy a dávali mi kusy kostýmu a přilby různý, takže jsem tím patrně načich, ale vlastně jsem nikdy o tom neuvažoval, až vlastně mě přinutil osud, protože tam po maturitě hrozilo, že bych musel na vojnu na 2 roky, což se mi nechtělo a bylo potřeba honem začít něco studovat.